pro seniory v Hlučíně proběhla další z mnoha tematických zaměřených akcí Pohádkový ples. Jsme si v domově připravili pro naše uživatele ples, který je ve stylu pohádkových postav. Takže zaměstnanci si připravili jak pohádku, kterou tady zahrajou, tak nějaké vystoupení hudební, které tady máme připravené. Zaměstnanci si oblékli nejrůznější masky, aby plesu dodali tu správnou atmosféru. Zaměstnanci si vlastně připravili kostýmy a chtěli by vlastně tím našim uživatelům zpestřit tenhle ples. Jako při každé společenské události přišli za seniory zástupci města. Jsem strašně rád, že domov pod Vinou horou má tak skvělou paní ředitelku a skvělé osazenstvo pracovníků, protože ti dovedou ty klienty našeho domova nádherně pobavit v jakýkoliv čas a v jakoukoliv dobu, víc dnešní ples, který je tak trošku ve stylu maškarního bálu pro klienty našeho domova. Já jim všem moc děkuju a věřím, že zábava bude úplně skvělá a všichni se budou nádherně bavit. A samozřejmě, pokud zaměstnanci to připraví ještě tak, že se oblečou do kostýmu, o to je to poutavější pro ty obyvatele tady a jsou neskutečně šťastní a rádi. A to je ten hlavní důvod, proč se to celé takhle dělá. Během připraveného programu uživatelé poznávali ukázky z pohádek a filmů podle zvukových nahrávek. Seniorům se poté představili protagonisté snad nejznámější ruské pohádky. Budou mít scénku z pohádky Mrazík a pak bude ještě zpívat Zuzana Norisová a děvčata budou tančit. Uživatelé zhlédli i něžný tanec, kterým je potěšili zaměstnanci nejen v puntíkatých šatech, ale i s puntíkatými deštníky. My jsme v tomto týdnu měli ples pro důchodce v kulturním domě a měli jsme tam připravené společné vystoupení s děvčaty tady z domova důchodců. Tak proto, aby to mohli vidět všichni obyvatelé, jsme si tohleto vystoupení připravili i tady pro ně, takže se trošičku pro ně zavrtíme a věřím, že jim to udělá radost. Při této akci byli odměněni vítězové loňského pochodu a rovněž byl zahájen projekt Nový. Jako na správném plese nechyběla tombola, která skrývala desítky dárků. Máme bohatou tombolu, takže opravdu všichni uživatelé si přijdou na své. My máme tady asi 90 cen, včetně samozřejmě sponzorů hlučínských, kterým tímto děkuji. Seniori si také později zaspívali a zatančili. A bude živá hudba pana Foltýnka, takže se moc těšíme, aby se to našim uživatelům líbilo. Já jsem velice překvapená, že doopravdy zaměstnanci domova pod Vinou horou udělali maximum pro to, aby ten ples byl úžasný. Vidíte, že prostě je velká tombola, že všichni jsou převlečeni, všichni mají nějakou pohádkovou bytost na sobě, takže doopravdy jako klobouk dolů. Naše kuchyň připravila uživatelům občerstvení, takže bude punč, bude bábovka, budou rolády, nějaké slané pečivo, takže určitě si přijdou na své kávička, že myslím, že nebudou strádat a budou určitě rádi a potěšení. Z Hlučína Radana Doležilová.